Vítejte u dalšího videa. Dneska tady máme závod ve čtveřici, kterou jste asi nečekali. Je tady se mnou gamer Jakub a Tomáš. Vítejte, pánové. Hello, čus. Let's go, máme tady novou... Máme tady... Tomáš, já čekal, jestli pozdraví Tomáš. No já jsem chtěl pozdravit, a vy jste se rozjeli, no tak... Já jsem no tak co si myslíš, že budeme čekat na tvůj pozdrav, až se rozjedeme? Jo. Vítejte. Sorry, až já jsem to podělal, ale jsem nevěděl, kolikátej jsem byl. Cože? Jako kolikátej jsi mě řekl, tak stavíme snad. Ale to je úplně jedno, ty se mohl... No, to je jedno. Hrajeme tady s tím novým autem, který je úplně jako pomalý a naprd, ale říkal jsem si, že by to mohlo být fajn ozvláště. Ale je krásný, já mám hezkou barvu. A z nějakého důvodu sněží. No teď si taky říkám, co to má být. Jdeš tak rychle, Tome! Máme tady zvláštní počasí. Já samozřejmě vyplay, slipstream a ketchup, aby jsme tady neměli tady jako hloupý a zbytečný věci. Ty vole! Kámo, vyhodil, zapanuj ho z kamery. Koho? Byla přední pohodlá. Jakuba, kámo, vyhodil mě pryč úplně z mapy. Já jsem tě nevyhodil, ty jsi to mě najel. Zatáčku. No to má přední pohon. To je právě fakt zlý. Tomáš mě sundal totiž. Prej, ty jsi to mě najel, kámo. Já ho předjíždím zprava, jedu rovně a on, kámo, stočí to úplně doprava do mě. Ty jsi to mě najel. Já jsem to musel vyrovnávat. To jsem nečekal. Hoši, my už tady jedeme na tu jakoby parkourovou část, jo. My už jsme se teleportovali. A teď začíná ta sranda. Tak doufám, že nikdo z vás dostane DNF. Vítejte na helikoptéra. Gamer, helikoptéru musíš udělat. Nechci. Udělej helikoptéru. Mám rád helikopter. Ježišmarja, no teď jsem ji nedotočil, to nevadí. Aspoň jsem ti dal trochu šanci. Ale mám... Je možný, že jsem myslel checkpoint? Jako možný to je. Možná jak jsme se vybourali, kámo, já jsem asi myslel checkpoint. Oh. Počkej, ale to by tě neteleportlo, ne? No já nejsem teleportovaný, já se musím vrátit na tu horu. Aha. No ty vole, on jak mě vyhodil z toho, tak já jsem myslel checkpoint. Ale ty jsi to do mě napálil! Kámo! Já jsem tě vůbec nechtěl odhodit, já jsem to musel vyrovnávat a ty jsi tam vzal prostě... Jo, to je tady ta zatáčka! Já jsem nevzal ten checkpoint! Ne, to musím si vyskočit znovu. No taky já taky gamer, nic si z toho nedělej. Já jsem se smál tak moc, až jsem vypadl z mapy. A co z toho plyne, nevyplácí se být škodolibým. Nesmějte se, buďte furt vážní. To bylo přesně. Tím. Já doufám, že na vás ten parkour bude těžký, hoše, že vás dojedu. Jako takhle, gamer je první zatím, Tomáši. Jo. Už ne. Jo, dobře, beru zpět. Aha. Už ne. Když jsem první já? Já jsem si říkal, no spíš ne. Protože tady dobu není jakoby checkpoint prostě, jak jakože bude už ten teleport někde. No nejsi první. Ten první, kámo. No nejsi první. On to kámo, co to tady je? Není totiž checkpoint. Kámo, tady jsou normálně lidi a čekají na vás. Aha, ty jsi tady. Já jsem první, co aha, jedeš? No tak nejseš už třeba za 5 vteřin. Ale teď spadneš. Ale už vás vidím, ale a ne, to je dobrý. Teď jsem spadl já. Já už jsem totiž zjistil, co se tam musí udělat. A ty tady jasný, co se tam musí udělat. A ty lidi jsou hustý. To je úplně skvělý. A všiml jsi z těch aut na začátku, když jsme... No jasně. To bylo dobrý. To je cool, ona to je totiž jako mapa, kterou udělal nějaký modér, takže to nejsou věci, které normálně jdou dělat GTAčku. A to nám nevadí, to mám rádi. Jo. Tak co, Jakub, počkej, jak tady máš jako dělat wall ride, jo? Docela klač tady, malem jsem fil do vody. Ale já trošku dojíždím gejna. Ne, já jsem tady měl jít rychle! To tak přesko... Tady jsou další auta, to je super, to je úplně... Já jsem jel moc pomalu. Kámo, já jsem dal ten wall ride. Tak ne. Já jsem tam padal, hezký. Jo, ale já jsem dojel gamera! Tak to je dobrý, vole. Je prej, to v pořádku. To byla úplně jako ta radost, kterou musel být gamer prostě ve svých očích, když se to stalo. To musela být neskutečná. Kamo, tady je pitomá blbost. Ano. Aha. Co to je, to wall ride? Po tom wall ride, když tam pak skáčeš dolů, tak tam je taková zíčka. No. No a já to do ní vždycky narvu, víš? Já jsem ti mohl dát radu, ale jestli nechceš, tak ti nedám. Gamer otevřel tajemnou komnatu, chceš... kámo. Chceš tu radu, Gamer? Jej, nazdár! Já jsem napál do těch lidí, ježiš. Jak tam je ta zítka, tak ji musíš přeskočit a ne do ní bourat. Ahoj, Jakube! No, jo, tady mám docela problém. S čím? No nějak jsem to nevychytal. Jo, aha, tohle, jo, už to vidím. To prčic, ne, já skáču vidím. Vedle. Mě vzala vlna tak z toho mýho. Je, skáčeš to znovu. To aha, ty pneumatiky nejsou... To je falešná textura, ty pneumatiky, to jsi mi taky mohl říct, Jakube. A to jsem já nevěděl.
No teď si přesně teď jel, já jsem se jim vyhejbal, proč jsem skákal vedle? Ale já jsem za váma. Kousek. Jak je to daleko? Je tohle složitý? To asi nebude, ne? To jsou jenom přejezdy. Ježišmarja, já to... Je to... Jo, to je jenom, jestli... A ne! Tam je to jenom přejezd, ono je to neviditelný, je to mega divný. Jo, jo, dobrý. Tak to jsem kousek za váma. Kamo, tohle proč je to... Ono je to offsetnutý, ono to není na středu. A musím to vždycky objíždět jako ten kruh ze strany. Já jsem to čekal. Ne, tak to byla karma. To byla karma jako prase. Tak to jsem neudělal. Já jsem chtěl Jakuba ťuknout a karma mě prostě to vrátila. Ale strašným způsobem. No tak já jsem si teď vyplácal všechny pozitivní body, které jsem v historii měl a normálně mi došlo štěstí. Prostě moje štěstí ukončil kontrakt právě. A zase mi to spavnuje špatně. Já to nebudu hrát, nechci ne, to hrát. Ne, nepadej. Počkej, tebe to respavnulo až tam, že? Jo? No tak to je brutální tak karma. Tak počkej, já jsem před Honzou tím pádem. No ale seš přede mnou. To je extrémní karma. Na tom vidím bacha, voda. Tam jede voda. Ano, voda, už se po druhý rozhodila, děkuju. Teď je přede mnou už je gamer. Jo, dal to? Jo, počkej, mám asi checkpoint. Jsem tady se točí ten radar, vole. Gamerej předeď menta, on má karmu úplně v prčicích. Já, moje karma je teď absolutně prostě jako mě prohraná. Mě teď jakoby ten radar mě úplně rozsekal auto, ale projel jsem to, takže dobrý. Takže máš checkpoint. Jo, asi jo. Mhm, nice. Jedu pro další. Kámo, ne. Jo, jedu nahoru. To auto má náhodou jenom na přední kolo a tady je teďka úplná blbost. Tak to si děláš, to nedáme. Ne, nepadej. Já doufám nějaký wall rider nebo něco takového, nebo něco, co je na skill, abych vás mohl v klidu dohnat. No spíš je to na oprus tohle, protože jak ti to auto tady totiž přejíždíš části, já teďka budu nad tebou, Vente, když se podíváš, že jsem na a jak to auto vyjede nahoru, tak nemá pohon. Co, Gamere? Ho? Ne, vidím Honzu. To mi nelíbí vůbec. Krásu, tak tohle vypadá. Jo, já jsem to chtěl přeskočit, chápu. Není dobrý nápad, kámo. Kde seš, Tomáši? Tady si jíždím dolů. Kámo, tak tam je to. Pojď. Nice. Jedu. Tomáši. Jakube. No. Kde jste, chlopáci? Já nevím, kam tady mám jet, já jsem zase klejborci. To je dobře. To je velmi dobře. Já už tady přejíždím. Jak to mé? Kus. Jo. Já už jsem kousek za ním. No a já jsem hned za tebou, Tomáš. Já jsem na stejném čeku jako ty. Uni! Sorry. Yes, kámo, to bylo tak uspokojivý tady to, ty kráso. Tady? Myslím, že už to jedu? Neskočím. Ne! Jedu? Já jsem to myslel, ten checkpoint! Je to... Já jsem se do něj netrefil. Je to strašně odršku tam, já jsem to dělal... Co to je? Ale proč jsou ty checkpointy s těma vlaječkama, jakože nejsou klasický? To nevím, to je prostě jenom jako asi štýl. Asi jenom vylepšení. Tady je led! Proč je tady led? Tak protože sněží, tak jako jestli, že tady je led. Pustu me! Tady musíš tě stíhat! Ježiši! Tak to jsem nevěděl. Já jsem tam úplně vyskočil jak svině. Dobrý, ale líbí se mi, že jsme u sebe, hoši, aspoň to je intense. Mně se to nelíbí. Drift. Naraz do zdi! Dobrý. Co tě zastavilo? Ne! Já vidím Jakuba, kámo, já ho doženu ti. Ne! Hoši, mně se líbí, že prostě aspoň jednou nejsem první, já jsem vlastně rád. Kde seš? Já jsem hned za tebou. Cože? No? Jak to? Tady byl s náma, tady letěl přeze mě před chvilkou. Co to má být tohle? Já čekám na něco těžkýho, učil si prostě jako, z čeho vám spadne šourek nebo něco, no, ale... Tome, ukaž se. A to máš rád na první pokus. Kamo, skoro! Kdybych vyrovnal to auto, tak jsem to možná dal na první pokus. Okay, co jsi tady má dělat, Hoši? Tady projedeš podle mě, jo, ale nechci ti do toho kecat. Oh! Ne! Ne! Nechtěl jsem ti do toho kecat. To nejde, to ty nejde idiote! To nejde podle mě do kola. Kámo, ty seš takovej vocas! Taková volnost. To je parchan ten vent, on přijede. Kámo, já tam stojím frontu prostě, já se budu moc rozjet a on mě do toho strčí, vole. Mě to sundalo znovu! No a karma mě teď dobře ti tak, vole. Já, tohle je fakt karmický závod. Kámo, karmu na tebe a já jsem to dal, vole. Ty jsi to dal ale po levé straně. Jo. A já jsem to dal po pravý. To prčit, teď jsem to podělal. Ne, on to s kámo, ono to je...
Já jsem dal doprava, ono to jde z obou stran asi. Mě to úplně já jsem to dal zleva normálně. Jako zleva to není já problém. Jsem to teď přijel zprava a předtím znovu. Jako doleva se dá, když počkáš, tak to přejedeš. To se ale i doprava, když tam to je jednodušší, ne? Pak jako teoreticky, ona jako jedeš za tím, no. To ne? No, dobrý, no, počkej, dobrý. Tak, jo. Kolo štěstí. Jo, já se taky srovnám, vole, protože minule jsem kvůli tomu vypadl. To... Hej, hej, klid. No, klid. Ne, vůbec se nemusíte rovnat, hoši. Ježišmarja. Okej, okay. Helikoptéra, helikoptéra! Dal jsem to. Stačí ten rozest, to je dobrý. Jo, to, teď jsem to pokazil, takže si musíme couvnout, aby jsme to mohli dát. Teď jsem první. Jsi ještě skákal jednou. No jasně. Helikopter, helikopter. Parakopter, parakopter, aha. Tady jo, a tady je nahození na wallride s tímhle s tím autíčkem. Nice. Tak to zní skvěle, vole. To je úplně bude tady výborný. I přehoz? Bude? Ne, nebude. Škoda, škoda, to mi trochu mrzí, to mi trochu mrzí. Trošku jenom, to prčíš, já jsem odletěl úplně. Tak, easy, Tomáš je tenhle wallridík, dáš jak nic, je to sice jo. Jako špatný. A Tomášovi trubky, velmi dobře. Kámo, ne. Já jsem úplnej idiot, vole. Já už... dvakrát udělám ten skok a když podjíždím pod tou, vole, věží a mám jenom zatočit doleva, tak spadnu do vody, vole. Kámo, už to dlouho jsem nehrál dobrý Tomášovi trubky, tady to bylo jednoduchý. Tomáši, máš se na co těšit? Ok, jedu wallride, americká vlajka. Nice. Mám ho, let's go. Bylo jednoduchý, ne? Voda, dobrý. Voda! Okej, okay, 44. checkpoint. Počkej, jak jsi se zasekla těch tým, ty vole, já to nemůžu. Protože nejsem lehký, amatér, Jakube. Ty jsou lehký, tady. Jo, aha, tady to hejbe, no, dobře. Tak jsem možná trochu amatér. Jakoby efektivně jsem se dostal ze závodu pryč momentálně, si myslím. Proč? No, protože vy už budete vepředu, vole, já tady jezdím kolem radaru pořád, vole. A tak jeď zprava ten radar. Ale ne, to mě ten nedělá, mě dělá problém ten druhý skok, já tam nenajedu rovně na to, víš? No tak se srovnej, vyšší. No a když jsem se srovnal a nejel jsem rovně, prčic. Tak to spadnu do vody, vole, v normální zatáčce, že jsem ocas, vole. Jo takhle, no tak... Já jsem podělal poslední trubku. Tak tím pádem ano. Ale Jakub nedává Tomášovi trubky, takže jakoby... No a řekl jsem, že jsou lehký, no, takže jakoby... Tak, teď jsem to skočil, vole, jestli znova spadnu tady pod tou věží v zatáčce normálně. Kamo, to auto nemá výkon! No hlavně, nemá. Jak to má náhod napředek, tak je to hrozný. Co to je tady jak kostlivec oblečený, jako kdyby šel do Back to School kampaně. What the fuck? No fakt? Kamo, kostlivec v Back to School. Ne, fakt tady kostlivec, v kraťasech košili a jako normálně batohem školním. Ne, a tak to si děláš, ale srandu ze mě. V pohodě, Tomáš, pořád máš šanci na druhý místo. Proč jsme šli na takovouhle mapu? Protože je fakt dobrá, teď je jednoduchá. Ne, ne, já jsem narazil do toho wallride, já jsem idiotka. Není kamo, dobrá. Já to rozsekám, ty trubky. Já se jdu podívat na to, kde jste, hoši. No já najíždím na ten wallride, ale nejel jsem uprostřed, takže jsem do něj narazil, no, to se stává občas takový věci. Proč jsem tu trubku přeskočil? Počkej, Jakube, zůstaň tam, kde seš teď. Yeah. To si děláš, srandu! Okej, okay, Jakub je fakt špatný, Tomáš, jak seš na tom ty? Já jsem na tom wallrideu, možná. Ne, on mě dožene, no tak to seš, když dojedeš ten wallride, musíš trochu nahoru na konci. Jo, já už ho vidím. Jo, seš u Jakuba, ty tady máš fakt jednoduchý Tomášové trubky. Já už jsem za ním, počkej. Tak teď jsem rozjetý. Teď jsem rozjetý. Tady špoc, tady špoc, tady špoc. Teď mi to vyšlo. Aj, tak to musíš dát na první pokus, Tomáš. To bylo nádherný, jedna s hvězdičkou. Tomáš, pořád máš šanci. Kámo, já vždycky tvoje ty veteránský rady, kámo, fakt ocením. Mám ti ukázat, jak se to skáče na první pokus. Hele, budu nás spektatovat přes jetpack, sleduj. Tak. A hop. Jo, a skočíš jinam, no. Jo, no, ale to byl jenom špatný úhel, jakože jinak bych to dal, samozřejmě na první pokus. Sleduj. Jo, dám to najednou, tak to. Hop. Jo. To je jasný. A druhej more, a máš to tam, stačilo se jak... A nedal to zase! Proč se nerozjedeš, vole? Tak se normálně rozjeďte. Kamo, to je karma za to, jak bych řekl, že jsem špatnej. No tak jsem to přeflexil trochu. A špatná cesta. Ty říkal, že to je jedno? No je. Tak jak to může být špatná cesta? No nevím. Tam, tak... tam už budeš u kostlivce a já vyjíždím do cíle. No počkej, to ještě tam nevyjížděj. No tak to dá. Já jsem spadnul, takže ono to je jedno. Počkej, co? To dá? No to nedá, teď to musí dát znovu. On spadl? Jo. Tam není checkpoint. Tam jako před tím kostlivcem? No tam není checkpoint, on nebyl ještě ani u kostlivce. Jedu, vole, to dám. Kamo, tak ne. Doplavu tam. Krásná mapa, krásná 10 minutová mapa.
A samozřejmě ne každý tady měl štěstí, tak doufejme, že budete mít štěstí. Já myslím, že už tam jsi, tam u mapy číslo 2. Máme tady druhou mapu, která je opět s novým autem a je to tahle úžasná věc, což by měl být Mercedes SLR Stirling Moss, pokud se nepletu. A jsem zvědavý na to, jak se bude chovat ve skill testech, protože předchozí auto byla lehká bolest. Oh my god. Já nevzal ten checkpoint na začátku. Jo. Gratuluju, kluci. Dobrá práce. Musíš naskočit asi. Musíš se... Tam musíš naskočit. Jinak to bylo, on se vrátil. Mencuma. A jedem. Hej, náskok. Jo, nechám jet gamera, on spadne. Držel. Dobrý. On spadne. No máš pravdu, že spadnu, protože do mě někdo růžovej strčí. Kdo ale pak to je? To máš, no jo, to je karmička, no. Ale no, nedotko jsem tady říkal. A je. A je, je. Tak to máš si rozhodl, že to dojede takhle. A. A. Dobrý. Kámo, dobrý. To si děláš tak strandu, kdybys to tam vyjel. Já mám první checkpoint, takže prostě jakoby moje utrpení od bouchání končí. Počkej, to já můžu... Obět, bys tak. Já tam můžu doťuknout teoreticky, když se vrátím. No, on to zvládne podle mě i sám. No, tak možná ne. Jo, ale jako já jsem mistr cheatu, vole, jako já vždycky najdu nějakou debilní... Počkej, sleduj to, pojedem přímo za sebou, přímo za sebou. No. A nebo... Jimři, pojď, já tě taky vyhodím. Pojď. Jeď. Mně se to seká hrozně. LOL! Let's go! Je to tam, vole, easy. Počkej, ještě gamera. Já chci taky. Tak ho bumpneš, jo? Jak se tam dostal? No musíš prostě jet za gamerem a bouknout do něj, když ho narazí. To jo, já jsem no takhle jo, musíš. Jo, dobrý. Yes. Tak Gamer, a jenom a se za sebou rozjeďte. Jo, já pojedu za tebou. Musíte se rozjet přímo za sebou ve stejnou chvíli a jak Gamer nabourá, tak ty nabouráš do něj. Tak pojď, 3, 2, 1, teď. Ale tam v tom rohu musíš. Musíš do rohu, vole. To by nebylo řečeno. No, tak to máš si tak, tam dostaneš. Tak ty jsi to vytrp tady a pak mě bumpneš. Jo, přesně, já to projedu. No? No, ne, počkej! Ne, počkej tam, ne! Já jsem zase kajal, mám chycenýho blbečka. Pojď znovu, pojď znovu. No, to máme. Jedu, jo? Je, jsem no, na, jeď klidně odsuď. Počkej, to možná jsi moc rychlej, kámo. Do toho rohu, tady takhle, to narvej, to... Mně se to seká. Tomáši, bumpneš mě. Ne! Kámo! Kámo, já jsem spadl na konci, počkej, na mě. Do tohohle. Počkej, mně se to seká, já si musím... No, a teď jsme tady oba dva, vole. Já pak nemůžu jezdit ani rovně. To budem dělat. Kamo, my jsme tady teď oba dva zaseklí. No, asi se respawnu. Tam, už tam dojíždím. Už tam dojíždím. Teď musím opatrně, Gamer, jo? Ať to nejedu znovu. Gamere, ty jsi dal apply, apply changes, když je to tam psalo, že ta hra se restartuje, že jo? Ne. No, no jo, to si dal. Protože šlev. Kámo, tam jsem měl vyložený nápis, že to odpojí, když dáš enter. Ne, já jsem to dal poprvý, tam jsem si snížil detaily a ne, nevyplo mě to. Ale když jsem dal po druhý, jsem tam udělal si větší změny, tak pak mě to vyplo, víš. Ale ono to tam píše, oni jsou změny, které můžeš udělat, a pak jsou změny, které nemůžeš udělat. Jo, a já tě tam vystřelím. Jo. Víš předně, já tě tam střelím. Jo. Já musím stát jakoby rovně, jo. No, zkusíme teď narvat. Já to přiletím přes tebe bez tak. Jo, ne. Dneska všichni jsme se tady zasekli. No, pojď! Běž! Jo, je tam. Dobrý, jsem tam. Stala se nám menší technická jakoby věc s gamerem, protože bohužel se gamera hra zeptala, jestli si přeje změnit nastavení hry, že hra bude muset být restartovaná. Gamer dal z jakého důvodu ano. Gamer dal z jakého důvodu prostě ano. A pak řekl ups. Ups. Takže... Ale to mapu viděl a nechtěl to riskovat, tak... Já si taky já myslím, že to prostě vyplo, gamer co? Nechtěl hrát. Takže gamer... Jsem to přiletěl. Vlastně vzdal druhou mapu, bohužel. Si děláš srandu, já to musím celý... Je nám to líto. To bylo omylem, že jo? Ne, samozřejmě. Mě to vrátilo na začátek. Ty jsi se jako tak moc bál tady té mapy, gamere. Že to prostě jo. Vypnul. Ne. No, no jo, teď si teď řekl jo. Teď si teď řekl jo. Ne. Počkejte na mě. Jedu. Já jsem zrovna spadnul, sorry. Počkej, a co jsi tady? Tam máš jet nebo ne? Nahoru. Jo, jet nahoru. Aha. Jasný. Počkej, a jak to mám trefit? No, musíš, když vyskočíš správně, jak se trefíš přímo do toho.
Jo, dobrý. Akorát já jsem spadl přímo ti do cesty, to se omlouvám. Ne, to nebude se v pořádku, teď padáš znovu. Já padám teď. Jedu. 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 Jo, a teď se bojím, že vyskočím špatně. Já nevidím. Kde jsi? Prosím, vem to. Vem to. Tak jsem to nevzal. Super. To nevzal? Ne. Jaj. Nemrzí. Já taky. Počkej, to je ve vzduchu ještě, aha. No jasně. Ne, já mě padá vzal, rameno. Já jsem zatím vzal všechny pár. Tak to zvedni. Jasno. Nemůžu. Ty jsi ho vzal, Mente, teď už jdeš další. No ale ten druhý jsem nevzal, on jich tam je víc. Ono jsou čtyři, víš. Tak se připojíš nás aspoň na Spectate Game, ne? Nebo? Jo, mám to. Mám co dělat zase. Game, nemůžu se zeptat, co se děje? Podle mě si zase fotí a posílá ti to, vole, na Messengeru, nebo jsi vypojil grafiku, vole, nebo. Co, hoši, já nevidím, já nic nevidím, víš, na monitoru. Máme tak černá, jenom se máš, jak koukej se. Mně se grafika zeptala, jestli chci sebe destrukci, já jsem dal ano, víš? Někdo se zeptal, že tam jakoby gamerovi přišlo, že musí zaplatit 100 bitcoinů, nebo někdo líkne jeho nahé fotografie, tak to teď platí prostě a říká, kdy to tam bylo napsaný. Běžte do toho Bitcoin matu, ale tam si nekupujete žádný Bitcoin, jo? To jenom dáváme na jiný účet peníze. Přesně, přesně, to není rozhodně. Počkej, hoši, já musím do kvádra, víš? Sorry. Ahoj Tomáši. Je, ahoj. Ahoj. Jo. Ahoj no. Ahoj. Ten sorry, vole. Vzhledem tomu, že jsou všude do té miny. Ne, do té miny ne, prosím tě, nevracej. To by nebouchlo, jdi do ní couvni. Tomáši. Ano. Můžu něco poprosit? Umíry. Jakože, jestli, až se mě Ketá zeptá, jestli to mám schodit, jestli bych to mohl udělat. Já jsem taky zvědavej. No jenom se na něco podívej. No teď nemůžu, počkej. Teď tě mám oba dva za zadkem. Ne, to nemáš. Nevydrž. Ej, skáču. Jsem jakoby před checkpointem, jakoby teď fakt nechci spadnout. Uši, vy jste nějací na trénování, vy jste hrozně rychlí tady na těch pneumatikách. No, dobrý. Vymstilo se ti to, vole. Nevymstilo, já jsem se ti uhejbal. Jo, ty ses mi uhejbal, kámo, ty ses mi tak uhejbal, že jsi do mě vrazil, vole. No to jo, ale tak to bylo jenom tak jako z hecu prostě, aby se neřeklo. Kam tady mám jet? Polej, Tomáši, jeď, polej! Ale tady polej, je dolegová koule, vole. Polej, nebo to na tvé ťuknu. Dobrý. Dobrý, jel si polej. Já jsem nechtěl narazit do té bowlingové koule, já jsem čekal, až jede, vole. A teď byla úplně vedle. Ale já jsem ji viděl jako na tom, na té dráze, vole. Tak to si viděl špatně, Tomáši. No tak, tak jí asi každý máme spavnutou jinak, vole, to je jedno. Aaaa! Smyk. Smyk, smyk, smykáček. Smyk, smyk. Je, jsem si přetočil, jsem nechtěl. Mám dělat. Koukej, tady je kůželka. Ne, kámo, ty tam vyjedeš. Ty vyjedeš do toho cíle. Tam máme jet? Okej, okay, jedu. Kamo? Musíš se respavnout. Aha, ty vole! No tak to je skvělý, vole, no. To fakt, to je takovej no, tak, kamo, takže já prohraju kvůli tomu, vole, že tady prostě není checkpoint, se musíš respavnout, vole. Nice, tak jo, no, to bychom měli. On spadne, vole, on spadne. Myslíš, že tam ještě něco bude, jo? Jo. Tady není kde. Ne, ty se umíš. Jeď. Ty vůbec, jeď, ty radši vůbec tady... se tady ne, ne, ne! Jo, ještě já tu něco taky je. Spadl! Kej, sunej ho. No ale teď vyhraje Jakub. Nevyhraju, já jsem taky se zapad. Zase. Dobrý, tak řada, fronta. Ne. Řada, fronta, on to do tebe napálí, jak bude moc, bacha. Já mám dělat řada, fronta, ne, jako vidíš, že jdu do cíle. Jedu! Let's go! Potom jak se člověk narovná, tak už to může docela... Jakmile se rozjedeš rovně, jak už to můžeš držet jenom. Už jo, můžeš jet rychle klidně. Let's go! Teď je full speed normálně. Je to tam! Tohle byly dnešní krásné dvě mapy, doufám, že vás bavili. Pro některé z nás dopadlo něco lépe, pro některé něco hůře, to ale vůbec nevadí. Mějte se krásně a vidíme se určitě ne příště, ale na budouce. Ciao. Drop it to the floor.
Get down.